Mohlo mě napadnout, že tady budete, paní profesorko. Dobrý večer, profesore Brumbále. Je pravda, co se povídá, Albusy. Bohužel ano, profesorko. To dobré i to špatné. A ten chlapec? Hagrid ho přiveze. Myslíte, že je to moudré svěřit Hagridovi něco tak důležitého? Paní profesorko, svěřil bych Hagridovi vlastní život. Profesore Brumbále, profesorko McGonagallová. Neměl jste žádné problémy, Hagride? Ne, pane. Ten malej daryba usnul zrovna, když jsme letěli nad Bristolem. Pokuste se ho nevzbudit. Tady ho máte. Albusy, myslíte, že je bezpečné nechat ho u těch lidí? Sledovala jsem je celý den. Jsou to mudlové toho nejhoršího druhu. Myslím to vážně. Nikoho jiného nemá. Ten chlapec bude slavný. V našem světě nebude jediné dítě, které by neznalo jeho jméno. Přesně tak. Bude lepší, když vyroste stranou toho všeho. Dokud nebude připraven. Ale no tak, Hagride. Konec konců mu nedáváme doopravdy s Bohem. Pan a paní Dursleyovi, Zobí ulice, Kvikálkov. Mnoho štěstí. Řadově staré. Opitý som? Opitý som. Áno, som. Ale nie som jebnutý. Vstávat. Tak vstávat. Dělej. Potíko! Probuď se, bratranku, jdeme do zoo. Čo ti kokoti robia hore? Ty debil! Ty náš oslavenec. Všechno nejlepší, synku. Koukej udělat snídani a ne, abys něco připálil. Řadově staré. Chci, aby v tento slavnostní den měl můj Dudley všechno zcela dokonale. Pospěš si. Přines mi kávu, kluku. Áno! No, nejsou nádherné?
jich je? 36, sám jsem je počítal. 36, ale loni jsem jich měl 37. No ano, ale jsou přece mnohem větší než Ale byly to je mi loni. jedno, jak jsou velký. Počkej, povím ti, co uděláme. Až půjdeme ven, koupíme ti další 2 dárky. Co ty na to? Jenom 36. To se ti teď hrozně Hej, ale mi ostalo na kokot. Varuju tě předem. Jestli něco provedeš, cokoliv, zůstaneš celý týden bez večeře. Nastup. Ať se pohne. Hní se! Hní se! To vám jebe! To je otrava. Hajdel vyjebaný, čierny, skurvený. No vidíš to a takto to ti bude se mnou robiť. Zajtra ti vole, nálej mi to raz najebe, zapni nebudu. Kurvy majú doma a mravtej chodia po byte. Čo je ty somár? Nebudeš sa ty mi do očí smieť, kurva. Ty vzdocha! Vyjebaná! Toto je život! Ty čo robíš? Ty debil, vyjebaný. Ty chceš, aby som zle spravou? Ja keď dostanem nervy, ja ťa tu rozjebem. A mám ťa tu ja rozjebať, ty piču, to mňa robíš? Ja ťa rozjebem tu na stolici. Že si piču, to mňa rozjebem okná a všetko. To byste nevěřili, co ten had dělá. Díky. Ak ti dovolí tá kurva se mnou robiť toto. Ty moje dobro. Bože, pomozte nám někdo. Už je dobře. Hned tě svlékneme z těch příšerně studených šat. Co to bylo? Co sa dejú veci tuto? Primitívma. Tak dopadnete za bude a piči vám je kúriť. Žádný kouzla neexistujou. Toto som ešte nevidel. No toto je piči. Ja budeme nájsť malovať. Čo? No ne, Máč je nemocná, snědla něco špatného. Tati, podívej, Harry dostal dopis. Sem poď. Tvoje, kdo by ti tak mohl psát? Touhle schránkou žádná pošta neprojde.